Všechno, co máte v kapsách, jste vydělal. A to je váš telefon? Ano. Můžete ho odkódovat? Jasný, moment. Jak se mám pinkovat na to? Tak mě ho odkodujte. Ať se zeptá paní, co má za značku, za telefon. Tak tam zadáte ten pin? Víte ho, jo? Jaký byl naposledy? Ukažte, co tam máte za karty. Ty karty, já nechci vidět papíry, ty karty, co tam máte, jo? No všechno, co tam máte. Ještě tu občanku, co tam je. Tak kdo, prosím vás? Babička. Babička, a proč máte i občanku? Teď to tady všechno takhle znecháme a nebudeme na nic šahat. Rozumíme si? Výborně. Toto je ta paní okradená, to měl u sebe v peněžence, jo. Teďka vytáhl, kabelka je její, mobil je její peněženka. Východ Rula 1 Echo 60, máme klíče od bytu, můžeš mě popsat ty klíče? Echo 60 01, čiže jsou to klasicky klíče na kroužku, jsou tam prej nějaký dva větší a jinak normální papky. Jo, to souhlasí. Je tam ještě v kabelce dešník. Jo, a jeden od schránky. Tak večer na místě. Paní žádná vůbec vás nezná, jo? Vy jste... Jo, máme to potvrzené, máme paní napříjmu. Není žádná babička, prostě nic.